Malá strana oslavila masopust. Z Loretánského náměstí prošel až na kampu dlouhý průvod masek. Veselým projevem ho odstartoval starosta Prahy 1 Filip Dvořák. Masky mu museli slavnostně slíbit, že se po cestě budou chovat mravně. Co ode mě žádáte, maškary? Žádáme o povolení vstupu do slavotných Hradčan a neméně slavotného menšího města pražského, zvaného také Malá strana. K vidění byla strašidla, kejklíři, gorily, pravorepublikoví hasiči i medvědář s medvědem. Maskovaný Rej měl po cestě k Vltavě několik zastávek, to aby mohla být poražena stará herka nebo oddání manželé. Během studeného sobotního odpoledne se stovky Pražanů zahřívaly nejen pochodem, ale také tancem a zpěvem. U hradu bylo vzpomenuto na prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. Synku, synku, do Marisy. Během masopustního reje překvapila nejen řada precizně zpracovaných maškar, ale také věci, které se běžně jen tak nevidí. Co to je za moresy, aby tady četníci rozdávali alkohol? Tak, pardon, alkohol četníci rozdávají. Tady samozřejmě pan starosta alkohol přidal, je to nařízení pana starosty, rozdávat maskám alkohol. Tak to já si nechám vysvětlit, pane starosto, jak to, že četníci rozdávají Pražanům alkohol? Protože to z bezpečných rukou, to znamená, že alkohol v tomto případě neškodí a je pod kontrolou. Na kampě na masky, ale i všechny ostatní návštěvníky čekaly zabijačkové hody a hudební vystoupení pražského pouťového orchestru a několika dalších kapel. Chci se zeptat, co máte za masku a jak dlouho vám trvala výroba? Noční mury. Noční mury z Argentiny. A celou noc jsem na tom pracovala. Tato maska je 40 let stará. No to je zvonečková maska, prosím. To je zvoneček, který potřebuje zalejvat a hnojit. Výroba netrvala moc dlouho, ale je fakt, že jsem to pojala jako malostranskou postavičku. Když k tomu všemu veselí připočtete ještě domácí koblihy nebo slivovici, tak můžete jen litovat, pokud jste na malostranském masopustu nebyli.